Cesta Jaromíra Žáka na Dobřížské gymnázium, tehdy střední všeobecně vzdělávací školu, vedla přímo z fakulty, pouze s malou přestupní zastávkou ve škole v Novém Kníně. Na základě tzv. Umístěnky začal na gymnáziu učit český a ruský jazyk v roce 1962. I přes nevelkou popularitu vyučovaného předmětu, ruštiny, patřil mezi velmi oblíbené a respektované pedagogy. Partnerský přístup k žákům i kolegům, smysl pro humor a nadsázku, byly pro něj typické. V letech 1984 až 1990 zastával funkci ředitele gymnázia a v době tvrdých nátlaků nadřízených orgánů dokázal eliminovat negativní dopad na pedagogický sbor i studenty a přesto uhájit dobrou pověst školy. Velmi významný a nespochybnitelný je jeho podíl na výstavbě samostatného školního pavilonu. Narodil jsem se ve vesnici uproti Vína v jižních Čechách. Po válce žil s rodiči a sourozenci v Ústí nad Labem a od roku 1959 pak v Dobříši. Do školy začal chodit v roce 1944. Byla to těžká poválečná doba. Jeho velkou vášní byla četba. Na knihy neměli peníze, ale bydleli ve velkém domě. A tak jsem obcházel nájemníky a knihy si půjčoval. Četl jsem naprosto všechno, co se mi dostalo do rukou. Všechny díly Verneovek, pohádky, cestopisy, rodokapsy, rychlé šípy a současně moje nejoblíbenější knížky jsou Průvodce, cestopisy a cestování po světě vůbec. Jako 15-letý odjel do Ružomberka na 3letou vojenskou střední školu s maturitou. Kvůli nemoci byl propuštěn z vojenské služby a jelikož zmeškal veškeré termíny přihlášek na vysoké školy, musel nastoupit do práce. Doma byli 3 sourozenci, nemocný tatínek, takže nebyly peníze. Jak jen to bylo možné, podal si přihlášku na vysokou školu ke studiu učitelství pro střední školy všech typů, obor český jazyk a ruský jazyk. Byl přijat a v roce 1961 byl promován jako filolog na Univerzitě Karlově. Jak vám píšu, čivo že volě, što já magu ještě skazať, tipěr já znáju vaši volě, mě prizrěním nakazať. A tam jsem se seznámil s krásnou a chytrou dívkou Dášou, s kterou jsme už skoro 60 let manželé. V posledním ročníku se nám narodila naše první dcera Dana. Byla s námi v Karolínu a ležela tam mezi těmi rourami diplomů. Učili jsme na stejné škole 26 let. Pořád spolu, celých 24 hodin v kontaktu, měli jsme stejné problémy, ale i radosti a ty jsme si nosili domů. Snad i to posilovalo náš vztah. Všechny naše 3 děti jsou výbornými muzikanty. Máme 7 úžasných vnoučat. To je naše největší bohatství. Tatínka si vážím, protože vždycky byl a je veselý, férový člověk, strašně hodnej a taky z hlediska profesního, že dokázal v poměrně pokročilém věku 50 let se ještě dál vzdělávat, udělat si doktorát a taky změnit po revoluci svoji pracovní zařazení, kdy ze státní školy přešel do soukromého sektoru a zvládnul to taky dobře. Proč jsem učitelka? Určitě v tom sehrálo roli to, že jsem byla od malička vlastně obklopená haldami sešitů. Rodiče se věnovali i doma té škole, nebylo to jenom v práci. No a čeho si vážím na tatínkovi nejvíce, asi toho, že je klidnej, vtipnej, bere věci s nadhledem. Vždycky stačilo, když se na nás podíval, nemusel na nás ani houknout, ale stačilo prostě, aby se na nás podíval a věděli jsme, že jsme něco udělali špatně. Co bych určitě rád, bych si dal za úkol, neskazit tu dobrou pověst, kterou nám tady táta a oba rodiče udělali tím, že učili půl Dobříše a byli hodně oblíbení, tak někam přijde, říkám, vy jste žákovi, pozdravujte pana profesora. Tak to bych chtěl, aby tak zůstalo. Oba Žákovi měli znemožněné cestování, protože bratr pana Žáka, který plul jako lodní zámečník u Labské plavby, zůstal v západním Německu. Aprobace v ruském jazyce dávala možnost v rámci čiroku a odborů pracovat jako průvodce a tlumočník.
A teď vám ukážu, jak cestuju teď. Najdu si na YouTube cestování vlakem například. Tady jsou České Velenice, Veselí nad Lužnicí. Pozítří podniknu výlet na Mount Everest. Moc se mi tam bude líbit. Na gymnáziu byl řadovým učitelem od roku 1966. V Dobříši fungovala při 11 letce i večerní průmyslovka, kde byli posluchači především z rukavičkářských závodů. Dále zde bylo rukavičkářské učiliště a učňovská škola zemědělská, kde se rovněž vyučovala kromě odborných předmětů i čeština a ruština. Bylo mi jasné, že opravář traktorů musí umět zacházet především s montážním nářadím a teprve až potom rozebrat některou z nerudových balad. V roce 1972 jsem byl jmenován zástupcem ředitele gymnázia a do roku 1983 jsem pracoval s ředitelem profesorem Oličem, kterého jsem si velice vážil. Vzdělaný, skvělý a úžasně nepraktický člověk. Proto mě pověřil dozorem nad výstavbou nového samostatného pavilonu pro gymnázium. Na stavbě trávil mnoho času, včetně sobot a nedělí. Zajišťoval i vnitřní vybavenost budovy. Obecně od začátku existence Dobříšského gymnázia zde panoval duch svobody a pochopení. Svědčí o tom i skutečnost, že sem přicházeli studenti z Příbrami, z Prahy a okolí, kteří nebyli přijati z politických důvodů. Ve svých studentech jsem viděl, kým jednou budou a ne, co neumějí. Tak tady máme pana profesora Jaromíra Žáka, usměvavého. Dokonce i všichni my jsme tam usměvaví, protože jsme byli všichni do něj zamilovaní. A tady na druhé stránce, to už je před maturitou, tak tady už jsme všichni vážní, protože pan profesor měl také strach, že neodmaturujeme. Na panu profesoru Žákovi si cením zejména to, že v době, kdy to nebylo ještě úplně zvykem, umožňoval žákům vyjadřovat svůj vlastní názor a nikdy nedával horší známku než dvojku. Pan profesor Jaromír Žák byl nejen skvělým pedagogem, ale byl také překladatelem. Pomohl mnoha ruským přátelům, když byli ve svízelné nouzi. Pan Žák je také báječným dědečkem, protože jsem měla to štěstí, že k nám do mateřské školy vodil své vnoučata a mohla se mu oplatit jeho lásku a ochotu, kterou on dával nám. Pan profesor Žák byl a je pro mě tím nejlepším učitelem na světě. Já znám pana profesora Žáka blíže od roku 1968, už je to 50 let, co jsem nastoupil na gymnázium Dobříši, tehdy ještě SVVšku. A pan profesor Žák byl v té době, nevím jak teď, ale myslím, že taky znám jako takový vtipálek. A tím nás dost často i provokoval jako studenty a dokonce jednou, když vyměnil svoje obstarožní auto Citroen někdy z období druhé světové války za sen každého motoristy za Trabanta, tak jsme mu toho jeho milého Trabanta spolu s dalšími sedmi statečnými odnesli na krytý chodník a postavili ho dveřmi ke sloupu. Takže jsme panu profesorovi velmi stížili odjezd a on na to dost dlouho vzpomínal, myslím, že si vzpomene i teď. Když jsem ve svých počátcích dojížděl do Nového Knína, jezdil se mnou autobusem kolega ze Staré Huti. Moc se mi líbilo, když se maminek ptal na její dětičky, znal podrobnosti z jejich životů, pohovořil i s chlapy, které kdysi učil. Říkal jsem si, že by se mi to také líbilo. Je to maličkost, ale ovlivnila celý život. A z takových maličkostí se skládal můj život. Od samého začátku jsem věděl, jakým učitelem být nechci. Jsem tedy tím, čím jsem. Pane, ať si stéblo trávy nebo obyčejný list, prosím, dej, ať aspoň trochu umím ve tvých vzkazech číst. Prosím, dej, ať řeči stromů aspoň trochu rozumím. Ať vědí, že se učím a že nic neumím.